and welcome one and all to the shining streets of Singapore. Can you believe we've been coming here for nearly a decade now? It feels like only yesterday that Felipe Massa was dragging his fuel hose down the pit lane in that eventful opening race, and in a Grand Prix won from pole position more often than not, will we see a new victor crowned today? The Marina Bay Street Circuit then has 23 corners, 13 to the left and 10 to the right, taking us a total of 3.1 miles around the landmarks of downtown Singapore. An average lap speed around here, just 107 miles per hour. Also here, of course, is Anthony Davidson. Now, I want to ask you about Carlos Sainz. As ever, the threat of unreliability is never far away, and indeed, they'll be starting out of position today due to a power unit component change. So it's going to be a difficult task to move forward from there. Everyone has to deal with penalties or reliability issues from time to time throughout their career. You just have to suck up the pain and get on with the job at hand. Today isn't about performing a miracle to put the car back where it should be. It's about effective damage limitation. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Young superstar Max Verstappen starts from pole position, with Sebastian Vettel starting alongside. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Raikkonen, Lewis Hamilton, and Bottas, Perez, Leclerc, Grosjean, and Fernando Alonso, Magnussen, Hülkenberg, Pierre Gasly, and Ericsson, Hartley, Ocon, Stoffel Vandoorne, and Lance Stroll are Williams, and Carlos Sainz starts from the back of the grid. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Okay, here we go. Zdravím vás, zase end position se vyma a dneska vás vítám u 15. závodu letošní sezóny. Přestěhovali jsme se z Itálie do Singapuru. Itálie jsme odjeli druhým místem, ale tady v Singapuru je to všechno špatně. Tady z poslední řady, i po malejších kvalifikaci, posunuli jsme se o jedno místo nahoru díky penalizaci Carlose Sainze. Tak začíte, ten víkend je pravý opak minulého víkendu v Itálii. Pět červený svíčí, je to zhasl teď! Opět mizelný start jako obvykle, špatně se odlepím. Okay, you need to give that position back. That was an illegal overtake. Absolutně blbě. Začali oba Red Bulli, Maxi Verstappena a Daniela Ricciarda. A myslím, že se dostal ránu od Sainze. God. Jak já musím říct, že jsem se v trencích příšerně trápil. Plnil jsem jenom aklimatizaci trače. A dál už nic. Taký corner cutting. Takže počkej, jestli získá výhodu nebo ne, Charlie. Zkouším útok, co bych řekl útok na Tofa Fendelna, že jsme oba dva bok po boku. A
Max Verstappen na prvním místě. Přes svým týmovým kolegou Danielem Ricciardem. Nezvládl jsem ani závodní tempo. A Carlos Sainz zajíždí po prvním kole do boxu. Jinak na změny pravidel pro příští sezónu se týkají pohonných jednotek a spolehlivosti. Takže teďka ho musím adaptovat. Teď už současně do spolehlivosti a upgrade spolehlivosti. Motor už jsem zvládl mimo kameru. Jsem pouze Stoffel van Dorn a Lance Stroll. A Red Bull opět také zvykem využijí zbytku startovního pole. Může mě ujít třeba na tom. DRS is now available. DRS z detačního bodu se nedostal do vteřiny za Okonem. Já víc ty zatážky neprojížím dobře. A pořád mě ujíždí. Pardon, se stole mě už dojeli. Oba teď budou moci využít systému DRS. Oba dva mají stopené zadní křídlo, já jdu do ofenzívy. Rozhodně jsem se ubránil mladému Belgičanovi, který pojede příští celou sezónu Formule E. Takže se taky posral. Oni tam do nás chce jít do všeho taky Lance Stroll. Safety car, reduce speed immediately and keep a positive delta. Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately.
Dobro, daj! Right. Engine off, engine off. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Pořád jsem se s touto dvojicí. Pátý kolo z 15. Seconds. A Daniel Ricciardo byl v boxe, už zbyl. Shows the tires are okay right now. Pozor, Verstappen končí. Tak na to jsme... Tohle jsme neukázali zareagovat. Jo, pak ho máme, tady jsou žuté vlajky. A tamhle jede. Jo, pomalý Red Bull. A tady leží nějaký trosky, že by se Verstappen vrazil do zdi. Že by Max Verstappen. Kámo, ty pneumatiky jsou úplně na sračku. Tak bude opět útočit, já. Ja.
Verstappen in Red Bull, Max Verstappen'a. Bu an açılıyor Sebastian Vettel Super Ferrari. Vypadá to, že všichni zapomněli na kontrasofté. Battery charge is high. Let's increase ERS deployment to up the pace. Ještě ne. Stroži. Je před Fandornem. Teď je to 100% jasný. Astrol je při kuči. Teď přede mě. Ne, jen si. Kdyby to bylo o více bodů, tak bych tě pustil, ale... Nemá žádný důvod, že pošle před sebe. Kubita před náma nám podjíždí. A teďka to budu boxe a strávíme na hype cestě. Ten se si pojede do cíle, ten se přes nás přehoupne jako nic. Přestaň pit window. Takže budu na hypersoftech. Safety car, safety car. No overtaking, reduce your pace. Keep your delta number positive as we form up. Check your MFD for a new strategy option. Asum a 7 call. Copy. Ne, yes. Box this lap. Understood, stopping this lap. Slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Yellow safety car. A new strategy is available on the MFD. Zůstávají na trati. Já jdu do boxu. Teď jsem tady úplně sám, takže by mě nikdo neměl zdržet. Vrátila 178. Tak teď už jen dojet. Celé státní kole. Let's get some heat into those tires. Ne, já už myslím, že já už do boxu nepojedu.
güzel çıkartmam ya. Some information on Stroll. They seem to have an issue. Man, I keep having this problem. Who's the middle? Yeah. Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember, there is no overtaking until the green flags. Safety car in this lap. Teď to tempo určuje jezdec Mercedesu, doufujeme, že to není Lewis Hamilton, která fakt nemá rád, jenže my zase ještě nebyli v boxech. Mám taky svůj problém, kde se tady ze Sainze. Já bych toho zkusil využít. Tady ještě ne, just so boy. Boxech jsem je myslím neviděl. Co teď tady brzdí Carlose Sainze? What happened? Let me know you're okay. Sam před Carlose Sainze. Great maneuver. You made it look easy. Na té rovince bych se měl před Stroll dostat. A jsem tam. Já chci, jestli jsou v boxech. No jasně, že asi museli. Ocon is in the pits. Vím, že Ocon je v boxech. Ale já ne. We're boxing this lap. Ne, já už do boxu nepojedu. Lance is in for his stop. Zatím jenom na krásné páté místě.
Udělal jsem dobře, že jsem zajel do boxu pod safety carem. Gap to car in front is 3.2 seconds. Myslíš, že Grosz Jean přijel na Softech? Myslíš, že on v boxech byl? A to dám Ricardo, ten také byl v boxech. Sergio Pérez, ten v boxech byl taky. A naplní se Ferrari. Myslíš, že ten v boxech asi nebyl? Zajmou takhle Sainz, ten už v boxech byl. Docházelo hodně k double pit stopů. A někteří věci, kteří byli za svými týmovými kolegy. Box this lap, please. Ty vole, Jeffe, ne, já už do boxu nepojedu. Zůstávám na zámní dráze. Linka, myslíte, Kloze, jde do boxu, ale já do boxu nepojedu. Stewards have now enabled DRS. DRS is now online. What is this? Zapomnia. Myslíš, že páté místo by byla paráda? Potom jak se na ten víkend tažilo. Naprosto mizerně. Ještě si musím bránit páté místo Carlos se Sainze. Grosjean se posun před Ricciarda. A on mají Grosjean na pozitivní stupních vítězů. Předposlední kolo, ztráta na předního Daniela Ricciarda! Carlos se to opět zkusil! Ale že se mu to nepovedlo. Tady Carlos Sainz. Musím, teď se prokšířím. Všechno už se na nás otáhlo, jděte za obou, Charles Leclerc nebo Marcus Ericsson. Je to Charles Leclerc, Monačan. Na sedmém místě. Jděte se necelestu až na místě osmém. Ten nejlépe umístěný, samozřejmě. Teď tady jezdí naprosto mizerně. Do pneumatiky, vydrží to, oni to vydrží. Je to Lewis Hamilton. Ten Mercedes na prvém místě. Zajíždíme do posledního kola. This is your final lap. Final lap of the race.
Ferrari na první místě, Carlos Sainz do mě čuknul. A teď se musí plen útokům Charlesa Leclerca a Lewise Hamiltona. Čílo, já nikoliv. Sainz opět mimo trať. Teď je na 6. místě Charles Leclerc, Hamilton na 7. A to se nakonec na 8. místě. Carlos Sainz se podle sobě propadl mimo body. That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. Jsem kontaktil mezi mnou a Charles Leclercem. Takže to byla asi Leclercova chyba. Tak vlastně se propadl mimo body. A tady brání místo páté Leclerc za mnou na hypersoftech. Musí venkem. Leclerc ve zdi. Green flag, we're racing again. Sebastian Vettel vítězí. Se to bez druhý, Romain Grosjean třetí, ale my se můžeme podívat. Na první souboj mezi mnou a Charles Leclercem. Možná si ty kamery. Tady já. Takhle končí Charles Leclerc ve zdi. Na šestém místě za mnou Lewis Hamilton. Pak je tam Fernando Alonso, můj rival. Musí Hamilton ještě nějaký útok na mě, asi ne. A ten cíli. Okay, pick up rubber and bring it home. Páté místo, dostal do místa 19. 10 bodů jsem rozhodně nečekal. Davidson, just what set them apart from the competition here? It was a question of right place, right time today. We were looking at an entirely different race before the safety car came out, but they were able to take full advantage after the field had been bunched up. So, here they come now, out onto the podium. Wherever you go, anywhere in the world, the prancing horse flags are dominant in the grandstands, and they're out in force again today. It's Ferrari, on the top step once more. Romain Grosjean, Filip Daniel Ricciardo plní to páté místo před Lewisem Hamiltonem na šestém místě. Ten měl výrazně štěstí, protože Carlos Sainz a Charles Leclerc. Charles Leclerc ani nedojel do cíle. And after this round of the World Championship, here's how things look in the driver's table. Well, the gap at the top of the championship has been cut down after a difficult race today for our championship leader. Moving on to the driver of the day then. Anthony Davidson, who would you go for? I think I'm going to award it to the Williams driver. Would be the going on down the field, but they were the only one who I really felt maximised their potential. And now let's take a look at the constructors' standings. We saw a dip in form from the championship leaders today. Their lead has taken a significant blow. Meanwhile, Toro Rosso's strong weekend allows them to continue their march up the table. It was great having you. Aby to trošku dopořadí, 7. Kevin Magnussen, 8. Fernando Alonso, 9. Kimi Räikkönen a bod bere Pierre Gasly. Mimo body Ericsson, Bottas až 12. ten doplatil na zastávku boxe pod safety car, po safety caru. To je dobo Xu. Tutnem. Mechanici ho zdrželi ještě víc. Nakonec se to plní 12. místo, 13. Esteban Ocon, můj bývalý rival, 14. Nikola Hülkenberg, 15. Brandon Hartley, 16. Stoffel Vandoorne, Carlos Sainz, nakonec padl na 17. místo, 18. Lance Stroll a Kasper Zeven se už zmínil, ti nedojeli do cíle. A to znamená, že se povyhoupil před Carlos Sainze, před zmíněného Carlos Sainze. Na 8. místo Magnussen se také posunul. Má 32 bodů.
Lando Alonso zůstal 12. Ten má také 35, ale na 13. místo z 11. se propadl Nico Hülkenberg, který má jen o bod méně než přední dvojice. A to by mělo být zase všechno. A pohár konstruktérů to rovnou se to na posledních dvou místech stejný počet bodů. Good day today. Tell us about it from your perspective. There was quite a lot of contact today, wasn't there? Bylo tam hodně kontaktu. Ne, tohle nechci komentovat. Would you say things between you and your rival got a bit heated today? Je, hele. Měl jsem to za takovou vakel. Sportsmanství, ale v té pověstce je showmanství. Tak teďka bych měl podskočit v rivalitě. Ne, tak nepodskočím. Celkem 850 bodů vývojových. Reputace se mi opět zvedla. Že víc veteran už být nemůžu. Dva pozvánkové eventy. Vsovka v Rusku s Williamsem nebo Maďarsko. Já si zvolím. We've received invitations to new historic events. You'll be able to choose whether or not to participate before the end of this weekend. I recommend we could go for something like this. Energy store. UK control electronica. Energy store, ten je zatím v pořádku. Ten je v pořádku. Šel bych teďka na UK. If it were me, this is probably what I'd invest in. Teď jsem na FNIčku rekomendoval UK control electronica. Potřebuji nic, ty odpůjde. Mě dám asi adaptovat druhou tý ability spolehlivosti. Který mám na 100%. Z výkonnosti u motoru jsem udělal maximum. Nemáme na následující víkend žádný upgrade. Můžeme si nasadit poničené komponenty na tréninky 23% po třetím závodě z 6 povinných. Jdu na časovku s Williamsem v Soči. Dědičem zimních olympijských her roku 2014. A ve stejné noci se tady v Rusku jelo poprvé. V Rusku se ve Formule objevili 3 zástupci, aspoň na jeden závod. A 2 z nich získali pódium. Daniil Kvyat a Vitaly Petrov. A ten řekl Rusák Sergej Sorokin má zatím v reálné Formule 1 jenom jeden bod. Ten právě nahradil. Tak poletěl jsem do Ruska a trošku dále zůstanu.
jedno byli, jak jsou přestupí do druhého, byli jak jsou. Držím Kaufmana. Tohle to nemě nepočkejte. Na to větší minutrát. To nestihnu, to asi nestihnu. To bude čestný! Pec, já to stihnu! Uf! Fast! Yes! To je pod 5 minut 20. Já i přes malou chybu, 5 minut 19. Takže nás čeká velká cena Rus. Tak, v Rusku zůstáváme. A já se s vámi budu to chvíli loučit. Děkuji, že jste se dívali a zatím na sledanou.